Nazdar. Celý týden jsem neměl na nic čas vám ukázat. Tak aspoň dneska trošku té teorie bych nešel úplně s prázdnou. Když je ta sobota, tak tady s Čudlou něco vymyslíme. No, začal bych třeba tady u toho historického měchu, ať se taky o tom trochu něco dozvíte. Je to měch dvoukomorový nebo i dvojčinný. Jo. Je to klínového typu. Tady toto, co vidíte, to je nádechová klapka. Je to dřevěná destička obšitá kůží, která vlastně je nádechová. A ta samá deska je uprostřed, tady jak jdou vidět ty čepy závěsný. Jo, tak tam je tady ta dělící deska s druhou takovou klapkou, takže to řídí tu ventilaci a když se tahá, když se dmýchá, tak vlastně ta spodní část pumpuje vzduch do té horní poloviny přes tu řídící klapku. Jo. A vlastně ty klapky zabraňují tomu, aby se to předýchávalo zpátky. Jo, takže se to nadechne na jednu stranu, zafoukne to na druhou stranu a ten vrchní rezervoár, jak se tomu říká, se nafoukne. A jak je nafouklej, tak se může přestat tahat a závaží, které na vrchu, vlastně to stlačuje a i když se netahá, nedmíchá, tak furt vlastně z toho jde ten dech. Jo, ten jde vlastně vyústěný takovou dyšna se tomu říká a to pokračuje vlastně potrubím, vždycky to pokračovalo ze zadu do vlastně té mísy ohňové. A to bylo vlastně tradičně tady v tom rakousko-uherském území, když byly ty staré zděné, vlastně se to používalo v podstatě do konce 19. století, když přišly tady ty kovové výhně, tak se používaly ty zděné a vždycky vzduch byl přivážený středem ze zadu tady té kouřové mísy. Tady ty měchy byly dvojčinné, taky bubnové, potom byly klínové dřevěné a potom byly skříňové měchy. Jo, ty bývají v hamrech, anebo byly v obrovském provedení, anebo v malém provedení se dneska dají vidět u japonských mečířů, které používají, mají vždycky za výhni. Byla to velice dobrá věc, než přišly tady ty různé ventilátorové verze na šlapání a tahání a na kolovoběžný a potom a samozřejmě elektromotory. Já vám ukážu. Tady v té staré knížce. Je řez takovou zděnou výhní, takže tady je vidět, jak to potrubí vzduchový jde zezadu do té ohňové jímky. Akorát tady jako není dobře vyřešený ten odvod těch spalin, protože měl být dřív do komína ten otvor, než je to tady. A tak asi jim to bylo jedno, že to tam měli zahulený. To jsou tady ty už potom ty plechový, jsou ty americký typy. Jo, tady tyto knížky staré se dají sehnat. Jsou to jako nově udělaný. Toto je vydání z roku 1929, na S-Bazaru se to dá sehnat. Je tam spousta takových rad spíš takových teorií, které sice nemají to moc společného s praxí, ale jako člověk by měl vědět i ty teoretické základy, aby nedělal něco a nevěděl co. No, potom vlastně
se neliší nic od cvičené opice, když nezná teorii žádnou a něco jenom dělá. Ptali jste se mě na to, jak chránit tu ocel tou jílovou kaší, takže ono to velice jednoduchý, když máte to železo studený, jo, jedná se o to, že ty nástrojovky, když je chcete kovat, jo, a vy nejste schopni si řídit tu teplotu tak, abyste nepřesahovali těch 950 stupňů, když vlastně pro tu nástrojovku je to zhouba, protože se začne prudce okysličovat v tom ohni, začne se s ní vypalovat uhlík. Jo? A to je problém potom, že vlastně když to moc krát kujete, moc krát to nahříváte, přeháníte teploty, protože nevíte vlastně, co děláte, tak se vám z toho vypálí uhlík a když to chcete zakalit, tak už z toho moc nedostanete, protože ten uhlík vám poklesne a je to vlastně jenom obyčejná potom taková konstrukční ocel, bláto a ještě zhrublá navíc, jo, nebo pospalovaná různě. Takže, když je to studený ještě, tak se to stačí namočit do toho, jo, do té kaše. Může to být bentonit s křemičitým pískem, dobrý jíl, u nás je dobrý jíl cihlářský, jo, nebo to může být kaolin v místech, kde je dostupný kaolin, ten je výborný taky na tyhle věci, na tu ochranu. A když už je ta ocel zahřátá, že už jste to jednou vlastně takhle použili, tak potom to musíte ještě takhle jako vždycky, když už je to teplý, tak si to vlastně takhle oprášit ze všech stran a teprve potom to můžete strkat do toho bláta, protože jak je to teplý, tak to bláto by vám vlastně na to nechytlo. Jo. A je to vlastně na takové hrubé kování, když toho máte ještě velkou porci a potřebujete to vlastně rozkovat do toho požadovaného tvaru, jo, abyste to nevypálili, tak vlastně vždycky to nahřívá tady v tom, nebo svařuje se v tom samozřejmě. Jo, když máte ty pakety, tak to obalíte a svaříte. Takhle jednoduše. Líp jak v boraxu. Jo, ten křemičitý písek tam dělá to čištění, ten jíl to chrání před okysličováním zároveň. Takhle se dřív, třeba za druhé světové války, Rusové namáčeli dráty, jo, a svařovali, jak dneska elektrodou tavnou, tak se takhle svařovali tanky. Prostě zabalil se drát do jílu a valilo se. Takže to je k tomu. Jo, a vždycky, jak se to takhle nažhaví s tím, máte to rozhavený jistou krustou, tak potom, když se to vyjme z ohně, tak to oklepnete v ohranu kovadliny, jo, a můžete kovat. Jo. Ten bordel z toho spadne, ta krusta, to je vlastně keramika taková, tak z toho spadne a vy můžete kovat. A zase potom ochránit. A když už to máte nahrubo vykovaný a potřebujete to jemné dokovat, tak si velice pečlivě hlídejte teplotu, abyste byli furt ve světle červených barvách, žádná žlutá a tak, když už vlastně to je jed pro tu nástrojovou ocel, pak to musíte opatrně doklepat, to ostří a nejít nikdy moc na tenko, aby se vám vlastně nevypálil ten uhlík. To je k tomu. Doufám, že dostatečně. No. Potom jsem vám chtěl říct, že opravdu učte se na těch základních věcech, trénujte to, pokud se chcete něco naučit. Nebazírujte tady nad tím, že byste potřebovali nějaké přípravky, protože ty přípravky jsou pěkná věc, jo? Ale kovat vás nenaučí a čím víc přípravků v kovárnách, tím nešikovnější kovář bývá většinou, protože vy tu zručnost potřebujete cvičit tím kladivem a tím, že něco děláte a tím, že si to budete obcházet nějakýma berličkama, pomůckama. Jo, můžete mít samozřejmě nějaký pomůcky, protože když nemáte pomocníka, tak se bez toho neobejdete, ale jako až moc jako to přehánět, že místo, aby se člověk naučil udělat volutu z ruky, jo, nebo nějaký ty spirály a toto, tak si na to udělají přípravky, samozřejmě nastáčení a podobně, a pak se to jenom furt dělá dokola to, že mám na to přípravek a nic nového nevymyslím, ničem se nezdokonalím, furt jsem jenom zájemcem nějakých přípravků. Taky jsem začínal
A musel jsem si to od otce vytrpět, že se musíš naučit první řemeslo a potom se někam můžeš dostat. Pokud se to řemeslo nenaučíš, tak to nejde. A když tady zrovna máme ten držák vrcajku, toto je zrovna prosazovací čelist, jeho oboustranná. A jako je to dobrá věc, ale pro ty začátky, než se s tímhle trápit, když nemáte ty možnosti ani zkušenosti, jo, tak je lepší si vyrobit něco jednoduššího, to vám taky ukážu, ale u tohohle, jako říkat tomuhle gilotina, je jako dost velká neúcta k těm popraveným, jo, když to tady fašisti popravovali na Pankráci v Praze, anebo Francouzi, když popravovali, jak zběsili, a je to fakt, pro mě je to neúcta, pro mého dětka nebo taty to bylo taky něco takového, kteří si zažili svoje zaválky a za jedný, jak za druhý. A nazývat takovým vercajkem v kovárně něco gilotinou, je sprostota hlupáků, co vůbec nevědí, co ten význam znamená. Je to prostě držák nástrojů, nebo jak náš dědek tomu říkal, nebo dědoušek Habermann tomu říkali Griffzeug, mě ta němčina tak ještě tak, jako, taky se mě kroutí v hubě, ale můj tata třeba tady tyto věci tomu říkal, už se tomu říkalo třetí ruka, anebo taky se tomu říkalo učeň, nebo pomocník, nebo taky pacholek, různě, jo, protože vlastně to nahrazuje toho chybějícího pomocníka. A tady místo tohohle jednodušší náhrada a to prosazování úplně takováhle kulatinka navařená na tom hranolu, který vám pasuje do kovadliny a vy. V tomto prostoru, jo, kde to máte přímo na kovadlině, když do toho klepete, tak uděláte si prosazení. Jednostranné, když to vložíte mezi obě dvě ty půlky, kulatiny. Jo. Toto je moc vysoký plocháč, nemám to na to nastavené, to je jedno. Tak vlastně uděláte obou strany to prosazení, úplně jednoduše. Jo. Boucháte z vrchu do té kulatiny a uděláte si to prosazení, když potřebujete dělat, většinou je to na nějaký ty štítky nebo ty pantíky a tak. Že to potřebujete z obou dvou stran, nebo si to na to načnete, potom to doladíte na kovadlině, tady na hraně. Že jo. Průměrně šikovný člověk, jak já, to má za 10 minut hotový, není co řešit. Potom je strašně důležitý mít prostě, udělat si, jako vy začátečníci, tady fakt ten držák do té kovadliny, který vám drží materiál, ten už jsem vám taky ukazoval. Jo, je to strašně jednoduchá věc a strašně to pomáhá, nahrazuje to toho pomocníka. Já teda radši dělám s pomocníkem, že jo, to je brácha, ten trauf kladivo ovládá precizně, takže s tím nemám problém. Ale když ho tady nemám zrovna, tak to využívám. Jo. A pro ty začátečníky dál bych chtěl říct, že jako sbírejte, procházejte ty kovošroty. Spousta se tam válí dobrých ocelí, třeba tohleto, jo, to jsou poloosy ze škodovek, jo, velice dobrá ocel, tady ta kulatá strana v tom čepu, co je vlastně přímo v diferenciálu, jo, tak tu je používám na takové, když potřebuji udělat takový prohlubně dolík pod buchárem, drží to z druhé strany, jo, je to majzl, jo, nebo tady, že jo, to mám kalibr, neboli trn, neboli postaru dorn na čtyřhranou díru, jo, nějaký čepy, tady ty, jo, majzle do kank, vynikající ocel, sbírat, jo, pružinový ocele,
Jo, z toho se dají dělat ty přípravky různé. Takhle to potom, jo, mám tady naskládaný plnou toho ledničku, to je taková, takové moje schromaždiště, cajků všelijakých. Mám toho tady všude podílně. A když jsem začínal, protože v 90. letech, když jsem došel z vojny, tak otec už byl v důchodě, dílnu, v který jsme spolu byli v JZD, to už bylo všecko zrušené. On si odtamtud nevzal nic, měl jsem potom problémy vůbec odtamtud dostat buchár a takové věci, takže jsem musel začít s vercajkem úplně od nuly ze vším, protože on měl pár podkovářských kladívek na výrobu podkov a zbytek nebylo. Takže jsem nevěděl, jak udělat otvory prorážet do kladiv. Jo. Tak první člověk si musí udělat nějaký jednoduchý kladivo do ruky třeba, ale to se špatně dělá z ruky ručním šlismajzlem, protože to kladivo je horký, pálí vás to do ruk, je to na prd. Tak jsem si začal dělat v těch 90. letech takový primitivní, toto jsou třeba hřídele z nějakých převodovek, jo. Prostě člověk z trubky navaří takovou tulejku si na to, jo, když ještě nemá na tu díru. A s tímto si už potom můžu udělat díry do těch kladiv, jo, ale prostě pro ten začátek potřebujete mít aspoň nějaký jednoduchý nástroj, nějaký jednoduchý kleště. S tím asi uděláte lepší kleště. S tím kladivem horším si uděláte lepší kladivo, že jo? Vždycky se někde musí začít. My máme taky třeba vedle v dílně, tam máme soustruh, otec, co ho taky zachránil, ještě z původní kovárny, co tady ve Věstonicích byla, tak tam byl soustruh sochu 1886, ještě na transmisi, tak tu kovárnu, než zbořili, tak to stačil zachránit a leta to chránil jak v oko v hlavě a taky na takovým soustruhu, že ho museli začít a byli lepší a lepší prostě. To je prostě ten vývoj. Jo, to je taky vlastně takový kalibr Dorn na protahování čtyřhraných dír. Není to takový jako kovářský, ale posloužilo to k tomu a bylo to dobrý. Ale nemůžu si na to stěžovat zase na druhou stranu. Trošku to brnilo v rukách, protože to tam pevně drží. Proto vlastně všechny tady ty pomocní kladiva neboli Hilfhamry jsou na volno, nejsou klínovaný. Jo, aby vlastně tak jako letmo drželi v těch násadách. Jo, protože strašně brní, když to kladivo je natvrdo. Jo. Takový omyl jsem udělal, že jsem si třeba navařil z nouze, když mě prasklo kladivo, jo, a i tohleto, tak mě uletělo z jedné strany, potřeboval jsem to, to se jmenuje jinak Balhammer nebo Talhammer, jo, dělá to po našem česky je to oblík, jo, dělá to vlastně takové oblé kanálky, tak uletěla ta jedna strana, potřeboval jsem ho rychle, neměl jsem, tak jsem do něj narychle navařil tady kousek toho jeklu a bylo to hrůza, hrůza, strašně to brní v rukách, jak je to tam natvrdo spojený, když se do toho tím draufákem bouchá. Takže tohle nebrat. No, co jsem vám ještě chtěl. No a prostě musíte si udělat základu nějaký ty první kleště, pomaličku, jednoduše, na tom se strašně moc naučíte, když se naučíte to probíjení, to teď jsem si udělal další takový kleště, takový pinzety, jo. To jsou strašně jednoduchý taky kleště na výrobu, ale strašně jsou dobrý na vytahování různých plocháčků a tak, když jsem teď koval podložky v ohni a držení takhle kulatinky z vrchu, jo, no prostě asi takový dobrý kleště. No a co potřebujete do základu, co je nejdůležitější pro vás, tak jak jsem vám minule ukazoval to probíjecí kladivo, ten durch, nebo nějaký ten durchšlák, jo, to je zase tohle, že to už vlastně probije a roztahuje to tu díru. Už to neprobíjí teda, pardon, to jsem řekl špatně. Probíjí se tady tím probíjákem, neboli loghamrem. No a nějaký ty malý
Slitzhammery potřebujete, ty můžete mít také i do ruky, ty malé, ty větší, prostě ty už je potřeba mít na tom kladivu. A to v základu úplně stačí, jo? Abyste mohli být schopni dělat ty otvory a potom tady ty různé ty oblíky, jo, potřebujete křížový nebo příčný. Jo. To je prostě, tady třeba mám do klínu to vražený, nebo když narazíte v kovošrotě třeba na starý zednický kladívka, jo, tady ho mám třeba, jo, taky jsem to používal, to je čtyřhranej, jo, probíjak, jo, firkantlo, hammer a sloužil a sloužil, jo, má to hotový otvor, akorát jsem ho zaobil místo, aby byl kulatej a tak se začínalo, ale to už je 30 let zpátky. No a ještě bych chtěl poprosit všechny, co se opravdu o tu kovařinu zajímají, co jako si v tom něco dělat, učit se to, aby mě napsali po to jenom krátce, jsem učeň, nebo něco takového, jo, abych věděl, kolik vlastně vás je, co se fakt reálně o to zajímáte. Protože nerad bych dělal tady nějakou reality show pro lidi, kteří vlastně to jenom zhlédnou a v podstatě s tím nemají nic společného, o to jako moc zájem nemá. Takže byl bych rád, kdybych měl trošku přehled o tom, kolik vlastně reálně vás je, protože jsem to začal dělat kvůli tomu, že rok ti kluci neměli žádnou praxi a chtěl jsem pomoct. Takže zatím díky za pozornost a někdy příště třeba.